Myslivost a vaření se zvěřinou má v naší kuchyni velkou tradici. Proto jsme si pro naší kulinářskou akademii připravili několik zajímavých triků, abyste se dozvěděli, jak si se zvěřinou v kuchyni správně poradit. V našich lesích máme mnoho druhů zvěřiny. Jak můžete vidět, mám tady i pár trofejí, abych vám o nich něco pověděl. Tady to je muflon. Jediná z těch trofejí, které tady teď mám, tak má rohy, ne parohy. To znamená, že je neschazuje. Muflon je v podstatě taková divoká ovce. Co se týká kuchyňského zpracování, tak i podobně s tím muflonem nakládáme jako se skopovým. To znamená, úplně nejlepší by asi byl na rožni, jak jsme zvyklí, pít třeba celé jehně nebo ovci na rožni. Potom tady máme daňka. Daněk a jelén pro mě v kuchyni v podstatě, co se týká toho masa, tak znamenají to samé zpracování. Já mám hrozně rád dančí nebo jelení hřbet pečený v celku, skýty děláme stejky, maso z těch plecí používáme na guláš nebo na ragú a samozřejmě taková pěkně špikovaná dančí kýta na smetaně, naprostá lahůdka. Tady uprostřed to je trofej srnce. Srnčí podle mého má úplně nejjemnější maso, je také nejmenší, co se týká velikosti. A srnčí hřbet je naprosto delikátní, jemný, opékáme pouze krátce, servírujeme růžový nebo středně propečený. A srnčí na smetaně je naprosto fantastický pokrm. Další trofeje, které tady mám, tak ty jsou z kance. To se podívejte, to je pro mě velká zajímavost. Tady to, co mám v ruce, tak jsou takzvané kančí zbraně. Tady ten menší, to je klekták a ten větší, to je párák, to je ten spodní. Oni se takhle o sebe brousí, takže kanec má vždycky ty zbraně dobře nabroušené. Maso divokého prasete ostatně v kuchyni velice populární. Používáme ho například na guláš nebo na nějakou pečení v celku. A já dělám třeba kance velice rád i na smetaně, protože se dá relativně dlouho dusit, takže díky tomu máme velice dobrou omáčku. Samozřejmě v kuchyni používáme i tu drobnější zvěř, jako například zajíce na smetaně nebo na černo. No a samozřejmě i tu pernatou, taková divoká kachna nadívaná nádivkou, anebo třeba bažant, stejně připraven jako kachna, tak jsou naprosté delikatesy. No a protože jsme vám slíbili, že natočíme pár triků o zvěřině, tak to nebude jenom takovýto teoretický úvod, ale jak můžete vidět, visí mi tady daněk a v dalších tricích naší kulinářské akademie ho nejenom stáhnu z kůže, ale i rozbourám, tak se máte na co těšit. Děkuji za pozornost. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.